Tak a máme tady další hráčky. Anu Valentovou, Bereniku Richterovou, Natali Kamperskou. Tak holky, můžete jít na start jedničky na malém kurzu. Četa si popřeji hezkou hru určitě. A první startuje Anička, potom Berenika, potom Natali. Brzdi, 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 brzdi. Co Natali? Vypadá dobře, to vypadá dobře, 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 dobře. Máme do horního řádku. O 13.